Krásný den, dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa. Doufám, že mě super slyšíte. Mám nový mikrofon, doufám, že mě dobře vidíte. A chtěl bych vám na začátek tohoto videa poděkovat za miliony krásných zpráv, kde mě podporujete v tom, co jsem říkal ohledně streamování. Fakt si toho neskutečně vážím a vidět počet tolik lidí, kteří mě podporují v těch komentářích, je fakt jako, že si člověk fakt uvědomí, že jste v tom se mnou a moc si toho vážím. Ale dnešní video bude trošičku vážnější. Už o tom přemýšlím nějakou dobu a na začátek tohoto videa bych chtěl říct jednu věc a to, že si nepíšu žádný body, mám tady teda tak 3 body, abych nezapomněl něco, co chci říct, ale chci se pustit do tohoto tématu a uvidíme, co k tomu řeknu klasicky. Když se do toho zamotám, tak se omlouvám a doufám, mě vždycky, když dotočím video upřímně, tak mně přijde, že jsem vám neřekl absolutně vůbec nic. Jo, absolutně nic. Takže pokud to bude nedávat smysl, tak se omlouvám, ale myslím si, že to nějaký smysl dávat bude. Už nějakou dobu jsem přemýšlel, že by takovýhle video mělo na internetu vzniknout, i když chci říct, že tohle téma je ošemetný řešit, protože je to internet. Dneska bych se chtěl věnovat totiž internetové toxicitě. Toho, jak jsou lidi na internetu neskutečně zlí, a zkusil se zamyslet nad tím, proč tomu tak je. Pro ty, co mě neznají, tak moje přezdívka je Fetipilou, vystupuju na internetu už přes 6 let a i já jsem se setkal samozřejmě s toxicitou a setkávám se dodnes. Ale to, co vídám v poslední době na internetu, se mě dotklo a je mi líto, že se něco takového děje a myslím si, že musí někdo přijít a říct, že to není v pořádku. Chci říct, že ještě něco, že tohle video není vůbec o mně. Já už jsem si tak nějak jako, dá se říct, zvykl na to, že se to děje, mám s tím nějaký zkušenosti, je mi 28 let, takže si dokážu říct, vyser se na to, i když i mě se to mnohdy dotkne a mrzí mě, jak lidi dokážou být na internetu zlí a nepřející. Chápu, jak tohle zní. Karle, nemůžeš řešit, že jsou lidi toxic na internetu. Lidi byli na internetu vždycky toxic. Prosím tě, to je jako bojovat s větrnýma mlýnama. To prostě nemá cenu řešit. To se nikdy nezmění. Od tohohle videa nečekám, že změní svět nebo změní internet. To v žádném případě. To je, myslím si, reálně nemožný. Bohužel. Ale myslím si, že je potřeba, aby jsme si tady řekli, že to, co se děje v komentářích a na sociálních sítích prostě není v pořádku a není to něco, co bychom měli podporovat. Teda já to absolutně nepodporuju. Když jsem začal streamovat, tak samozřejmě u mě je nejjednodušší věc, na kterou zaútočit je vzhled, protože nic jiného na první pohled není znát. Není za co byste mě měli napadnout, ať už je to třeba sprostá mluva, tak sprostou mluvu se můžete chytit, ale stejně to není ta první věc, který se chytíte. První věc, který se chytíte, je, že jsem tlustej. Jsem prostě tlustej a sedím za počítačem, takže bych měl jít makat. Když jsem začínal streamovat, tak nejhorší, co jsem slýchával, samozřejmě bylo něco, co vůbec nemělo společného s tím, co dělám. Vůbec nemělo společného se mnou jako osobou. Vůbec to nemělo nic společného s tím, jak mluvím s lidma. Šlo o to, že prostě někdo přišel na můj stream už od začátku, co jsem streamoval a řekl, doufám, že chcípneš buřte a i tvoje rodina. Už tohle chci říct, že je něco, co já osobně bych si v životě nedovolil komukoliv na internetu napsat. Chci říct, tohle video nebude o mně. Ale nikdy bych nešel někomu na stream nebo někomu pod video a neměl bych důvod mu takovýmhle způsobem říct takhle ošklivou, ale fakt jako hnusnou věc, která mu tomu člověku může ublížit. Takže jako, co se týče toho, ať chcípne moje rodina, že doufají, že už umřu na tu tloušťku a věci, které se mě mnohdy dotkly, protože šly do hloubky a ty lidi, mně přišlo, že vymýšlej snad i jako způsoby, jakým způsobem ti to podat, aby se tě to dotklo. Ale v tomhle videu neřešíme mě, v tomhle videu chci řešit tuhle věc obecně. V poslední době víte, že jsem si založil TikTok, když tu sociální síť jsem vůbec nepodporoval, musím říct, že některé videa jsou tam vtipný, ale párkrát jsem to projel a to, co na mě vyskočilo, tak to už byla poslední kapka k tomu, abych se k tomuhle vyjádřil. Internetovým trolům a debilům nikdy nic nevysvětlíte, protože ty si myslej, že ten debil je na druhé straně počítače. Oni si neuvědomujou, že to, že přijdou na internet si vybíjet svoji zlost, odplivnout si svoje nervy za celý den, to, že se jim v životě třeba nedaří, je pro ně nejjednodušší
jít za ten počítač, jít za ten mobilní telefon a jen tak tam ze sebe dostat to nejhnusnější, co se v nich nachází a vpálit to do obličeje někomu, kdo se snaží třeba něco tvořit. Je to strašně hluboký problém a já mám v hlavě spoustu myšlenek, který nevím, jak vám mám utřídit tak, aby vám to dávalo smysl. Ale projížděl jsem TikTok a reálně tam byl, já nechci sem dávat žádný příklady, nechci sem dávat žádný profily lidí, nechci, aby tam lidi chodili, chci to říct obecně, ale párkrát jsem jel na TikToku a najel tam profil, kde je třeba nějaký klučina, který říká, že hledá holku. Ano, chápu, neměl by tahat do videa, že hledá holku, protože si z něho lidi budou dělat srandu, samozřejmě. Pokud by to přišlo vtipný, tak já bych si jako člověk řekl, ježíš, to je blázen, ty bude hledat takhle na videu holku, tomu asi nevíde, ještě se mu lidi vysmějou. To bych si třeba řekl, jako kdybych teda musel, jo, si něco takového říct, tak bych si to řekl, ale to, co jsem otevřel v jeho komentářích, mě lisklo přes hubu a řekl jsem si, že o tomhle budu muset promluvit, i když to nezmění vůbec nic. V prvních 10 komentářích nebylo nic jiného než mladí lidi, mladí holky a kluci, který mu tam psali, jak tebe by vůbec někdo mohl chtít. Jak by vůbec někdo mohl chtít takovej potrat? Seš odpornej, seš hnusnej. A tyhle komentáře měly stovky lajků. Sáhněte si, prosím vás, dámy a pánové, do svědomí, jestli jste něco takového někdy podpořili nebo udělali. Samozřejmě, i my na základní škole jsme se uráželi face to face, napsali jsme si na ICQ, že jsme idioti, nebo jsme se za rohem pomlouvali, že ten je blbej nebo divnej. To samozřejmě neříkám, to se prostě děje. Dneska děti, ale nejenom děti, bohužel to není problém jenom teenagerů, to tam na internetu se chovají jako idioti i dospělí lidi od rodin, kdy ti je schopný napsat tatík od dětí, že seš jebnutá vepřová hlava, to zrovna říkám o sobě, protože s tím mám zkušenost, že seš jebnutá vepřová hlava, ať táhneš do práce, protože jediný, co většina těchto lidí uznává, je, že jediná prospěšná práce pro lidstvo je mít v ruce krompáč. Jak to, že, jakmile nemáte krompáč, jste pro ně něco míň, znehodnocují vás jako člověka a oni, vlastně to je úplně inception, oni se chovají jako pokrytci. Ne vy na tom internetu, vy třeba vytváříte nějaký obsah, ale oni mají potřebu říct, že jste sračky, že jste k ničemu a že vlastně vy byste měli něco dělat, protože jste něco míň než ten člověk, táta od rodiny, který chodí do nějakého zaměstnání. Já respektuju každý zaměstnání, kterým se člověk poctivě živí. Ať už je to cokoliv. Ať už je to cokoliv, pokud je to poctivá práce a někomu něco přináší, tak je to v pořádku a nemám absolutně zhazovat ničí zaměstnání. To jsem odbočil. A tam ty komentáře u toho klučiny byly od mladých pipinek s prominutím, od kluku, od prostě, hodně tam byly mladý pipinky, který mu prostě museli, měli tu potřebu mu říct, jak je odporný a hnusnej, kdo by o něj vůbec měl zakopnout, kdo by o něj měl zájem. Lidi, děcka, prosím vás, uvědomujete si reálně, že ten člověk vám absolutně neublížil a pokud se vám to zdá nějakým způsobem trapný, nebo že to tam nepatří, ano, ne každý mu dojde, že by to tam neměl dávat. Dneska je doba, kdy jsou lidi hrozně sami. Lidi rádi sdílejí svoje pocity a věci na internet, které by tam ani neměly bejt, mám s tím taky svoje zkušenosti, když jsem to udělal. Ale že mu lidi hnedka musí dát najevo, hele, je to mladý kluk třeba, dávám random příklad, víte, uvědomujete si, že jste děti někteří, ale mnohdy ne, mnohdy vám je 18, 20 let a píšete tam takové věci, uvědomujete si reálně, že ovlivňujete život nějakého člověka, který mu to bude líto, kde ve vás zmizela jakákoliv empatie. Myslím si, že je to taky o tom, že za tím internetem jste fakt schovaný někde ve svých domovech, kde si sedíte anonymně. Nemusíte být anonymně, ale jste daleko od toho člověka, vůbec ho neznáte a absolutně nevidíte do jeho očí a nevidíte jejich reakci. Nemyslím si, že to je problém rodičů, protože reálně si myslím, že rodiče vás mají za ty nejhodnější lidi na světě a nemyslím si, že si o vás myslejí, že jste schopný přijít na internet a jen tak bezdůvodně někomu nadávat, že je odporný člověk, že vypadá hůř než vy a že on nemá žádnou právo na lásku. Myslím si, že to je aj tím, že nevidíte, že byste tomu člověku ublížili. Myslím si, že je to tím, že mu nevidíte do očí a kdybyste mu tuhle větu řekli, tak nevidíte tu bolest a zklamání v jeho očích, že to člověka zabolí.
Ale to, co jsem viděl včera, to překročilo všechny meze, který mě... Chtělo se mi plakat v steky, jak někdo může být takhle blbej. Vím, že řeknete, Karle, to nesmíš řešit, jsou to děcka na internetu. Já si myslím, že i děti, které mají přístup na internet, by měly mít nějakou vnitřní... Já jsem vždycky, mě třeba bylo někoho líto na škole, že třeba se k němu chovají špatně a tak. Jo, neříkám, že jsem někoho a někdy nepomlouval, nebo jsem na něj něco nezařval, nebo že jsem se nechoval jako klasický teenager, jako děcko prostě, co nadává nebo někoho pomluví. To neříkám, nikdo z nás není dokonalej. A v poslední době, co vidím na internetu a nejenom na TikToku, jak jsou lidi na sebe hnusní, jak dokážou... Mně přijde, že někteří jdou normálně na internet, aby si ulevili a normálně vymýšlí větu, kterým toho člověka nejvíc ponížit a aby mu ublížili a pak se dívají, jak na to ten člověk bude reagovat a mají radost, když na to reaguje, třeba na livestreamech. A já to normálně označuju za nějaký psychopaty. No má, jakkoliv to chcete, to je normálně snad nějaký psychopatický jednání. Vy máte radost, že jste tomu člověku znepříjemnili den a že jste mu prostě plivli do tváře a on si vás ještě všiml. A vůbec to tady nikomu snad nepřijde, že to je špatně. Protože to berem tak, že na internetu prostě hejt je a musíš s ním počítat. Jedna věc je hejt, jedna věc je nadat někomu jenom do bůřta. A druhá věc je, že toho člověka chcete ponížit a chcete mu dát najevo, jak je absolutní nic oproti vám. Včera nechci vůbec, omlouvám se, nechci sem tahat nikoho a nechci, abych tomu člověku nějakým způsobem ublížil, ale včera jsem viděl na TikToku mladou slečnu, která evidentně neměla vlasy. Evidentně každý dospělý člověk, chápu, říkám to dospělý, ale uvidí, že je zřejmě nemocná. Je zřejmě nemocná a prochází si v životě něčím, co si mnohý z nás nedovedou ani kurva představit. Promiňte, že jsem tak vzteklý. A oni jsou lidi schopní normálně by jí napsat do komentářů, že vypadá její hlava jak nějaký neposekaný trávník. Tohle jí někdo napsal. Nepřijde mi to vůbec vtipný. A ona natočila TikTok, kde pláče a říká, proč jsou ty lidi tady takhle zlí. A to je všechno, co řekla v tom videu. A mě normálně v noci v jednu ráno jsem chytl takový vztek, že říkám, já snad normálně jdu, vytáhnu kameru a řeknu, že takhle se chovat prostě není v pořádku. Já vím, že lidi jsou lidi. Lidi nezměníš, ale to, že tohle se posouvá čím dál dál a lidi na netu jsou na sebe neskutečně hnusný, myslím si, že by se mělo řešit to, že to není OK, že to prostě není OK, abyste šli a dostali. A já ani nechápu, kde se to ve vás zbere. Jste mladí lidi, mnohdy ale tatínci od rodin, který mají potřebu přijít ze svého života, ze svého zaměstnání, který provádějí, nebo ze školy přijdete. A vy jako jdete na ty sociální sítě a teď se vám nějaký video nezdá nebo něco, nebo nějaký tvůrce se vám nezdá. A řeknete mu, ale úplně nejhnusnějším způsobem, že si myslíte, že je odpad. Co to dělá ale z vás? Ten člověk třeba aspoň něco tvoří. Ano, nemusí to být pětihvězdičkový content. Pokud ale ten content nikomu neubližuje a ten člověk to dělá s čistým svědomím a to snad poznáte a srdcem třeba pro zábavu, není v pořádku, abyste ho skopali na zem svýma komentářama. Já normálně jsem jako speechless, sorry, že použiju anglický slovo, jako speechless, ale já nevím, co k tomu dodat. A nevím, kde se v lidech bere ta zloba. Ano, lidi válčej, lidi se zabíjejí kvůli penězům, lidi jsou prostě lidi. A na internetu většina lidí chce ty druhý pobavit. A pokud mě osobně něco nebaví, a je to hodně, a o hodně lidí si myslím, že jsou namyšlený kreténi, o hodně holkách nebo klucích, kteří jsou namachrovaný debilci a namachrovaný pipinky, si myslím, že jsou krávy. Myslím si to, ale můžu si to myslet. A nepůjdu na jejich profil a nenapíšu jim, seš laciná kráva, nestojíš ani za hovno. Jako nebo něco. Jo, pro mě třeba content na Twitchi těch ženských, který tam teď jsou, nestojí absolutně za nic a ty holky pro mě nemají absolutně jako hodnotu na tom Twitchi. Ale nemám potřebu jít a napsat jim seš absolutní nula společnosti nebo prostě se jí nějakým způsobem dotknout. Nelíbí se mi to, je mi z toho špatně, že to takhle, že to lidi třeba podporujou, ale nemám potřebu jít. A komukoliv na internetu
říct něco, co jsem vymyslel tak, aby se mu to dostalo pod kůži a aby mu to ublížilo. Reálně mi to přijde jako nějaký psychopatický jednání. Samozřejmě, sociální sítě se rozšiřují, v rukách mají, telefony mají v rukách 11-12 letý děti, možná i dřív, který mají potřebu ti napsat se štlustý sádlo, zase říkám svoje zkušenosti, ale to, co se prostě objevuje všude, je nenormální. A pokud to takhle bude pokračovat, tak nevím, jak se lidi k sobě budou chovat. Už to, že se lidi k sobě chovají hnusně celkově a ještě prostě mají potřebu za telefonem udělat něco takového. Já vím, jak to zní. Já vím, já se snažím nad tím zamyslet, protože máte chuť říct, Karle, prosím tě, ještě jednou to opakuje, to internet, to nemůžeš řešit. Někdo, já neříkám, že jsem někdo vyvolený, ale musíme si říct reálně, že není v pořádku, aby vy, někteří z vás, ano, jste tady někteří z vás, který tohle děláte, abyste si uvědomili, že takhle se prostě nechová. Ty lidi, vole, nejsou vaši otroci. Ty lidi nemůžou za to, že vy se v životě třeba nemáte dobře. Ty lidi nemůžou za to, že vás ten den někdo nasral. Oni nemají s vaším životem nic společného. Kromě toho, že vy jste si pustili jejich video. Pokud na vás žádným způsobem nikdo osobně neútočí, nebo vy nemáte potřebu se bránit, tak proč lidi máte potřebu někoho urážet za jeho vzhled? Za to, jak vypadá, za to, že šišlá, za to, že má divný obočí, za to, že je trošku tlustší, za to, že má divnou ruku, za to, že má, já nevím, málo vlasů. Lidi, sakra, teď jsme lidi. Každej z nás tyhle věci musíte mít dávno v sobě. Co myslíte, že z vás vyroste? Nebo co se... Neříkám, to nejsou jenom děti, to je ten problém. Ale hodně jsem si všímal tohodle, jakože prostě to ze sebe dostávají mladší jako diváci, který mají prostě potřebu říct jednoduch... Chcete být zlí, zatrpklí lidi, který budou každému mít potřebu říct, jak jsou něco míň. To jsou věci, které byste měli znát z normálního života, já to chápu. Jenomže říkám, vaši rodiče vás mají... Ještě jednou se omlouvám, že to zní jako, že bych mluvil jenom dětem. Vůbec to tak není, ale to je to, co jsem viděl v poslední době a zažívám to na streamu, ale mnohdy jsem se přesvědčil, že na streamu mi je schopný napsat něco takového. 25-letý dospělý člověk, který napíše větu jako absolutní idiot, který má potřebu mi prostě ublížit, jenom prostě má radost, že mi tam dává najevo. Klidně chodil každý stream, pamatuju si člověka, který si zakládal pořád a pořád pár měsíců účet, aby psal, jestli jsem ještě nechcípl. On věnoval svůj čas tomu, aby si vždycky založil novej účet. Přišel mi na stream a napsal, jestli ještě žiju, jestli jsem ještě nechcípl. A tohle měl potřebu udělat. On neměl na práci nic jiného, nic lepšího, než prostě vždycky jít založit nový účet a udělat to znova. A asi ho to uspokojovalo vnitřně. Vnitřně mu to dalo pocit, že mi jako trošku aspoň ublížil. A tohle se na internetu děje denodenně. A spoustu lidem, spoustu mladým tvůrcům, kteří třeba chcou někoho jenom rozesmát, nebo chcou někam patřit, protože spoustu lidí chce někam patřit a chce, aby o ně někdo projevil třeba zájem, jsou sami, tak jdou na sociální sítě. Ano, můžete tam potkat někoho, kdo je třeba trochu jednodušší. Můžete. Ale tomu člověku nepomůžete tím, že mu nadáte do odpadů nebo něco. Absolutně vůbec. Nechápu, kde se to ve vás bere, nechápu, kam to dál půjde, jestli prostě budou lidi furt mít potřebu vyjadřovat svoje neskutečně negativní emoce, místo toho, aby třeba si sjeli k něčemu, co je baví. Vždyť je to tak jednoduchý, když mě něco nebaví, když mě něco naštvává, když je mi někdo nechutnej, tak ho přepnu. Lidi mají rádi drama a prostě já to chápu. Já to chápu, že prostě se máte potřebu vyjádřit k něčemu. Já taky mám kolikrát potřebu se k něčemu vyjádřit. Ale to, co vídám, za těch, říkám, já jsem to vídal i dřív, ale teď jsem si asi toho začal nějak všímat. Čím jsem starší, tak mě to víc mrzí asi. Jo, že si víc řeknu, proč jsou na sebe ty lidi takový. Ano, jsem možná trošku přecitlivělej, emotivní, ty vole, moc empatický. Ale některých lidí je mi reálně líto, který tam dostávají CRS za to, že prostě jsou třeba nějací jiní. Nikdo z nás si nevybral to, jak vypadá lidi. My jsme nešli na svět jako v The Sims, že jsme si vybrali postavu, že jsme si vybrali svaly. Ano, svaly jsme mohli třeba ovlivnit, ale jsou věci, které jsme nemohli ovlivnit ve svém životě. To, jak vypadáme, jak máme daleko od sebe oči. To jsou přece úplně základní věci, že si řeknete, Ježíšmarja, proč bych tomu člověku ubližoval. Nemyslím si, že jste zlí. Myslím si, že prostě ta doba sociálních sítí vám umožňuje prostě
jen tak někomu nadat a dostat za to lajky, že jste mu nadali a vás to vlastně těší a třeba ve vás není ani trochu, že byste byli zlí lidi v reálném životě. Nemyslím si, že jste v reálném životě zlí lidi, ale myslím si, že v téhle době sociálních sítí se prostě víc rozmáhá to, že si lidi můžou na internetu jen tak odplivnout a odskrolujou si v klidu dál a už to pro ně vůbec nic neznamená. To, že napsali komentář někomu, jak vypadá, že kdo by ho vůbec chtěl, kdo by vůbec s někým takovým mohl být. Reálně, kdyby se někdo zachoval takhle, že by někomu tohle napsal, tak nechápu, kdo by s takovým člověkem reálně mohl být, když někdo někomu tohle řekne. Chápeš? To, co píšeš, z tebe dělá toho člověka takovýho, o kterým píšeš. A ty si zaskroluješ dál prostě a absolutně neřešíš, že ten člověk nad tím může 8 hodin přemýšlet, co udělal špatně a jak ho vlastně mrzí, že takhle vypadá. Uvědomujete si, že jsou to reální lidi, kterým to reálně může ublížit? Víte, jak se cítíte vám, vy, když vám někdo ublíží? Chtěl bych, aby se tady jako řeklo, neříkám, že internet bude zaláskovaný, světlý místo plný obětí a srdíček, to vůbec. Když tě něco nebaví, napiš sorry, to mě nebaví, no když to máš teda potřebu říct. Mluvím o těch situacích, kdy máte toho člověka potřebu ponížit a to není v pořádku. To je všechno, co jsem chtěl říct. Neříkám, že tady bude na internetu jenom láska, světlo a dortičky a chlebíčky. O tom vůbec nemluvím. Ale spoustu lidí by se mělo zamyslet nad tím, kde se v nich bere ta zloba na lidi, který v životě nepotkali a o kterých nevíjou absolutně nic, jenom to, co viděli na internetu. Můžete jim napsat konstruktivní kritiku, jestli vám to nelíbí, prosím tě, zamysli se, co sem dáváš. Třeba se to sem úplně nehodí. Zkus se poradit třeba s kamarády, jestli byste měl točit něco jiného. Když to máte potřebu, je to tvůrce, máte plný právo mu tohle říct, myslím. Naprosto v pořádku. Ale pokud toho člověka chcete jednou větou jenom odpálit a říct, že je absolutní nic, tak mě je to fakt líto. Proto točím tohle video, protože mi to fakt líto. Že se k sobě takhle máte potřebu chovat. A vy, mladí diváci, tyhle, kolik vám je, nad tím se vůbec nemáte zaobírat, přece užívejte pohodku. A i prostě tatíci od rodiny, který prostě, nebo i maminky, který mají potřebu být normálně zlí, a to neznám sociální sítě dospělých, jako jo, nebo takhle, nechodím na nějaký novinky nebo něco, kde jsou lidi absolutně odporní na sebe, jako já jsem párkrát otevřel novinky, komentáře, ty lidi jsou na sebe tak odporní, takovýmhle slohem dokážou říct, jak je to prostě, jak někdo takhle vypadá, jak si za to může sám a že mu vlastně přejou všechno špatný a takhle. Dospělí lidi, to není jenom o mladých lidí, dospělí lidi se takhle chovají, který mají mít rozum a který se mají mít zamyslet nad tím, že když je něco takhle, tak nemají potřebu, nemají přece důvod být takhle hnusný, ale jsou i dospělí. A já chci dneska říct, že to není v pořádku. Je v pořádku sdělit svůj názor a není v pořádku někomu přát špatné věci, pokud vám ten člověk vůbec nic neudělal. Není v pořádku rozsívat svůj hněv po internetu a mít pocit, že to vůbec nikomu nic neudělá. Myslím si, že spoustu lidí, že jako lidi v sobě mají dobrou lásku a tak, ale když se naserou, tak je asi první místo, kam můžou jít a napsat si za klávesnicí všechno, co je napadá. Ale víte, že to někomu může reálně ublížit. Jaký by vám bylo, kdyby vám furt někdo chtěl takhle ubližovat. To nemluvím o sobě prostě. Mluvím obecně, co se prostě lidi berou, jakože je v pořádku. Není to v pořádku. Kundibádi, doufám, že jsem vám tak nějak sdělil svůj názor. Přeju vám krásný den. Pokud chcete, sdílejte tohle video mezi své kamarády. Klidně na stránky, protože nemluvím jenom o TikToku, nemluvím jenom o Facebooku, jak říkám, třeba i ty novinky a prostě tohle, to jsou dospělí lidi, nějaký bazárky nebo kdekoliv, prostě lidi jsou na sebe odporní. A přitom stačí swipenout dál a vysrat se na to. A prostě všímat si toho, co mám rád. A nebejt zlej, jako v té chvíli zlej, který chce tomu druhému prostě jenom ublížit. Dámy a pánové, děkuju vám moc za zhlédnutí tohohle videa, za váš čas, budu se na vás těšit zase příště, ať se vám daří a zdravíčko, lásku, mír v duši.